Teď úplně z jiného soudku. Máme tady aplikaci Flightradar 24. Tu využívám třeba při meteorologii, ale dala by se využít třeba i v matematice. A je to klasická aplikace, která vám ukazuje v reálném čase pohyb a ve vzdušném prostoru, to znamená jakékoliv letadla, která se pohybují zrovna nad vámi, ať jste kdekoliv. Asi možná lepší využití je někde, kde je hustější letecký provoz. Teďka v době korony je to hodně slabé, ale její výhodou je to, že kromě toho, že můžete se podívat nad sebe, vidíte, že letí letadlo, aplikace vám ukáže, co je to za letadlo, odkud kam letí, ale ukáže vám třeba, v jaké je výšce, jakou má rychlost. Podle toho se dá třeba krásně ukázat třeba výška oblaku. Jo, můžete to letadlo pozorovat, jakmile zaletí do oblaku a vy víte jeho výšku, tak díky tomu můžete třeba s dětmi hádat nebo určovat výšku oblačnosti, ve které je. A to samé třeba kondenzační pásy za letadly, když uvidíte, tak díky této aplikaci víte, v jaké je to výšce. A co je ještě na tom dobré, je, že když si to letadlo rozkliknete, dneska tady máme samé sportovní letadla, protože je koronakrize a omezený letecký provoz. Nicméně, pak tady máme letadla dopravní, teďka se nám to nenačítá, jo, která nám vlastně ukazují, ta aplikace nám ukáže i jejich trajektorii. Například tady máme zrovna letadlo, které sice nad námi zrovna neletí, ale letí teďka někde nad městem Písek, letí z Dubaje do Düsseldorfu a díky té trajektorii třeba můžete si s dětma zkusit určovat třeba světové strany anebo směry, kterým směrem je třeba to dané město. Takže teďka bychom si mohli, kdyby to letadlo letělo nad námi, já se podívám, jestli je teďka jsme v Praze, teďka nad námi bohužel žádné dopravní letadlo není. Žádná linka zrovna jak na potvoru neletí. Zobrazují se nám tady samá sportovní letadla, jeden záchranářský vrtulník. Nicméně, kdyby to letadlo letělo nad námi, tak si třeba můžeme určovat světové strany, směr, kterým směrem je třeba Düsseldorf a zkontrolovat si to s mapou nebo nějaké jiné město na světě. Takže je velice, velice zajímavá ta aplikace. Kromě toho má i svoji webovou verzi, takže můžete takhle i ve třídě sledovat letecký provoz a vlastně po celém světě. A ještě jsem to třeba využíval v šestém ročníku, kdy jsme se bavili o dopravě, o lidech na zemi, o migraci, o cestování obyvatel třeba za prací a tak. Protože vám to i ukazuje, kolik letadel je třeba právě ve vzduchu. Ukazuje, vlastně můžete odhadnout, kolik lidí třeba v ten samý okamžik, teďka zrovna v tuto chvilku, někam letí, od někud někam. Ať už mezi kontinenty, nebo mezi státy, nebo mezi městy. Takže aplikace je to velice zajímavá i do třídy, i ven. A takže to byl Flightradar 24. A další zajímavá aplikace, teďka už budou takové jako naměření, anebo zůstaneme ještě pořád ve vzduchu, a to jsou aplikace, které se týká počasím a předpovědí počasí. A na předpověď počasí ideální jsou aplikace Českého hydrometeorologického ústavu CHMU+, kde jednak můžete sledovat aktuální radarová data, takže když uvidíte s dětmi venku oblaka, můžete se podívat, můžete si to porovnat s aplikací, jestli se jedná o dešťové mraky, jestli někde prší, jak daleko prší. A ta aplikace funguje v reálném čase, takže je to velice zajímavé. Kromě toho, že si můžete díky tomu plánovat třeba výlet, anebo můžete ověřovat hypotézu, a tou hypotézou může být třeba předpověď modelu Aladdin. Potom z těch předpovědních aplikací ještě je docela dobrá aplikace Klára. Aplikace Klára nám ukazuje a zase nějakou předpověď na 2 dny dopředu, takže můžete třeba ověřovat hypotézy, jak bude
Kromě toho žáci se můžou učit pracovat s grafy, s různými typy grafických prostředí. Ať už je to třeba graf větrnosti, nebo oblačnosti, nebo teplot. A je docela přesná. Pak tady mám aplikaci Meteor. Tu používám vyloženě jenom na radarová data. Takže aplikace Meteor nám ukazuje data z meteorologického radaru. Takže využití jako u toho Aladina, u toho CHMU+. A pak jsou tady různé další aplikace na předpověď počasí, které už jsou buďto s atraktivnějším prostředím, anebo s méně atraktivním. Pak tady mám jednu na počasí, která je vyloženě založena na tabulkách, takže to už je potom spíš třeba do matematiky. Můžete to využít i venku, ale je ta tabulková, se jmenuje Clear Outside, a zase můžete ji použít pro počasí kdekoliv na světě. A co se nám ještě může hodit venku, někde, když máme naplánovaný třeba výlet k nějakému vodnímu toku nebo k přehradě nebo k rybníku, tak jsou aplikace, které nám ukazují stav vod na různých hydrologických stanicích. Takže vyberete si povodí, ve kterém se nacházíte, ať už třeba u školy anebo někde na výletě. A kromě toho stavu vám to ukazuje i v historii, jak se třeba kolísaly průtoky. Toho by se dalo využít třeba tím, že si budete měřit průtok třeba ve vašem potoce, pokud ten potok je v síti hydrometeorologického ústavu, můžete to porovnávat s opravdovými daty. To samé tady máme i aplikaci na hladiny vodních nádrží. Zase z celé republiky, ze všech povodí. Jejich názvy jsou stavy a průtoky, anebo hladiny nádrží. Všechno najdete na Google Play obchodě. No a pak tady máme ještě už jenom takové jako aplikace, které by se dalo říct nářadí. Takže doporučuji třeba i ven aplikaci, různé aplikace na vodováhu třeba, které se dají využívat. Teď mě to tady nejede. Díky kterým můžu třeba používat ten telefon částečně jako klinometr. Jo, takže měřím náklon telefonu. Je potřeba ten telefon nejdřív skalibrovat a potom vlastně můžeme jednoduchým způsobem, když bychom ho chtěli použít jako klinometr, tak si vlastně z něj ten klinometr takhle využít. Když si budeme vlastně v zákrytu třeba měřit výšku stromu nebo výšku budovy, a přímo se nám tady ukazuje úhel. Tak, pak se dají využívat ještě různé teploměry. A ať už je to teploměr, který spíš využívá data z nějakých předpovědních modelů, a nebo tady mám ještě, ale ten vlastně nemám tady. Nebo jsou různé přístroje, ať už je to třeba čidlo, které se dá napojit, teplotní čidlo, které se dá napojit přímo na telefon. A ty už jsou potom dražší. No a v neposlední řadě, takovou poslední aplikací, kterou to celé zaštítíme, tak je klasika mapy.cz, které můžete využít hlavně k orientaci. A vlastně je to taková klasická práce s mapami. Akorát, že přidaná hodnota je v tom, že ji můžete používat přímo v terénu a funguje i offline. A vlastně díky ní žáci můžou třeba vyrazit do parku nebo do ulic a zjišťovat nějaké zajímavosti, které si vymyslíte. Tak, ještě bych chtěla připomenout, že a jak jsem mluvil o těch aplikacích na určování rostlin, tak jak PlantNet, tak i
iNaturalist fungují i offline, to znamená, že si můžete nafotit někde v terénu, i když žáci třeba nemají data, tak si můžete nafotit ty fotky těch přírodin v terénu a potom třeba ve škole nebo na nějakém hotspotu na Wi-Fi je můžete odeslat do toho systému, který vám je určí. Takže vlastně nejste omezení celkem ničím.